Pokud po nemovitostech za hranicemi a sníte o vlastním kousku ráje, pak jste na tom správném místě. Nákup nemovitosti v zahraničí může být vzrušující a přinášet hodně nových možností. Může jít o investici nebo třeba o hledání nového domova. Ale ať už je váš důvod jakýkoliv, tak předtím, než se rozhodnete koupit nemovitost v cizí zemi, je důležité zvážit mnoho faktorů, abyste si zajistili úspěch a minimalizovali rizika spojená s tímto krokem. Krásný den všem! Vítám vás zpět na mém YouTube kanále. Pokud tu jste poprvé a ještě se neznáme, jmenuji se Jarka a jestli vás témata okolo nemovitostí, investic a financí zajímají, pak přihlašte mému kanálu odběr a já vám můžu slíbit, že rozhodně nebudete litovat. Nedávno jsem se vrátila z dovolené z Mauricia, kam jsem si letěla nejen odpočinout, ale zároveň omrknout místní trh s nemovitostmi. A hlavně se rozhodnout, jestli zde chci investovat své peníze nebo ne. S holkama jsme vyrazili teď do banky pro financování apartmán, už máme vybraný, tak je to dobrý. Tak krásně jsme se načančali, tak jsem zvědavá. Ještě taková malá vsuvka. Kdyby vás zajímalo, nakolik mě dovolená na Mauriciu vyšla, pak se můžete podívat i na tohle video, kde s vámi sdílím kompletní rozpočet. O tom, jak nemovitost koupit na Mauriciu, jestli se to vyplatí nebo ne, si povíme někdy jindy. A teď zpět k nemovitostem. 8 nejdůležitějších věcí, které musíte před nákupem nemovitosti v zahraničí zvážit. Porozumět zákonům vlastnictví nemovitosti. Každá země má své vlastní právní předpisy a omezení týkající se zahraničního vlastnictví. A proto je důležité důkladně prozkoumat tyto zákony ještě před nákupem. Například v některých zemích může být cizincům umožněno vlastnit nemovitost pouze na základě dlouhodobého pronájmu. Zatímco u jiných zemí mohou existovat omezení týkajících se určitých typů, jako jsou zemědělské půdy či lesy. Zákony o vlastnictví nemovitostí se také mohou lišit v závislosti na státním nebo regionálním zákonodárství, což může mít výrazný dopad na vaše možnosti vlastnictví a práva spojená s nemovitostí. Například u nás v České republice je povinné mít všechny nemovitosti zapsány v katastru nemovitostí. A to poskytuje transparentnost a jistotu vlastnických práv. Díky katastru nemovitostí lze snadno ověřit nejen vlastnické právo, ale také možné zástavní práva a další důležité informace o nemovitosti. Jenže v některých zemích nemusí být katastr nemovitostí zaveden vůbec, nebo není tak důkladný, což může vést k obtížím při ověřování vlastnických práv nebo stavu nemovitosti. Před nákupem nemovitosti v zahraničí je tedy nesmírně důležité zjistit, zda daná země má funkční systém katastru nemovitostí a jaké jsou jeho postupy a standardy. Mám pro vás příklady zemí, kde nemusí být katastr nemovitostí tak rozvinutý, nebo kde může být omezený. Jsou to některé země v Latinské Americe, Asii a subsaharské Africe. Vlastnictví nemovitostí se zde často řeší na základě historických záznamů, místních zvyklostí a dohod mezi stranami. Třeba v takové oblíbené Indonésii není katastr nemovitostí běžnou praxí. Prokázání vlastnictví nemovitostí může být prováděno prostřednictvím notářských zápisů, smluv o pronájmu a certifikátu o právu užívání. Cizinci zde nemají obvykle povolení vlastnit pozemek, ale mohou získat právo dlouhodobého pronájmu. Pozor ale na určitou dobu, obvykle 20 až 30 let, s možností následného prodloužení. Pečlivě si tedy prověřte právní rámec v zemi, ve které plánujete investovat. A pokud potřebujete zajistit financování pro nákup nemovitosti v zahraničí, od nás z Česka rádi vám s tímto pomůžeme. Navíc pokud hledáte dlouhodobého partnera pro řešení financování při budování vašeho majetku, jsme tu pro vás. S mými dlouholetými zkušenostmi a týmem hypotečních specialistů můžeme být vaším důvěryhodným partnerem v oblasti financování. Více informací najdete v popisku tohoto videa. Co říkáte na dnešní video? Pokud se vám tohle téma líbí, dejte tomuto videu svůj palec nahoru, protože to je pro mě skvělá zpětná vazba a zároveň si tím zajistíte, že se podobným tématům budu věnovat i v budoucnu. Udělejte si místní průzkum a navštivte cílovou zemi. Než se pustíte do procesu nákupu, není nic důležitějšího než osobní prohlídka cílové země a oblasti, kde plánujete investovat. Návštěva a průzkum místního prostředí, kultury a realitního trhu vám poskytnou klíčové informace pro vaše rozhodování. Taky vám umožní
Osobní setkání s místními obyvateli a hlavně realitními makléři, kteří vám mohou poskytnout cenné informace a poradenství ohledně trhu s nemovitostmi a místních podmínek. Tato zkušenost vám umožní lépe pochopit vaše individuální potřeby a preference, minimalizovat tak riziko a zajistí, že vaše investice do nemovitosti bude co nejvíce přizpůsobená vašim potřebám a očekáváním. Tohle byl výborný krok. Tak, pochopit cyklus trhu s nemovitostmi. Každá země má své vlastní charakteristiky a fáze tržního cyklu, které mohou ovlivnit dostupnost, cenu a výnosnost vaší nemovitosti. Prvním krokem je získání přehledu o aktuálním stavu trhu s nemovitostmi ve vaší cílové zemi. Zjistěte, jaká je poptávka po nemovitostech a jaké jsou trendy v cenách. Analýza historických dat a trendů vám může poskytnout náhled na to, jak se trh vyvíjel v minulosti a jak by se mohl vyvíjet v budoucnosti. Dále je důležité zvážit vaše dlouhodobé cíle a investiční strategii. Pokud jste zaměřeni na dlouhodobý růst a stabilní příjmy z pronájmu, může to být pro vás vhodný... Tebe to zajímá, že? Že takhle jsem tě ještě neslyšela. To je viděla poslouchat, ty. Pokud jste zaměření na dlouhodobý růst a stabilní příjmy z pronájmu, může být pro vás vhodné investovat do trhu s nemovitostmi, který má stabilní a rostoucí poptávku. Naopak, pokud hledáte krátkodobé investiční příležitosti, můžete se rozhodnout investovat do trhu s nemovitostmi, který právě prochází dynamickým růstem a zvyšuje se jeho hodnota. Je také důležité mít realistické očekávání ohledně trhu s nemovitostmi ve vaší cílové zemi. Pokud zjistíte, že trh nenabízí takový potenciál, jak byste očekávali, neznamená to, že byste měli od nákupu nemovitosti upustit. Místo toho se zaměřte na dlouhodobý výhled a zvažte, jak by se váš majetek mohl vyvíjet v průběhu času. Doporučuji oslovit místní agenty nebo případně investiční poradce. Ti vám mohou poskytnout cenné informace a doporučení ohledně aktuální situace na trhu a vhodných investičních příležitostí. Už nakupuješ? Se podívej na S-Reality. Zahraničí, jasný. No S-Realitách, no jasný. My jsme s holkama dost makali na dovolení. My právě čekáme na jednu paní z realitky, která mě veme ještě, jo, super. Zjistit kompletní náklady na nákup a správu vaší nemovitosti. Kupní cena nemovitosti je pouze začátkem všech nákladů, které s nákupem a vlastnictvím souvisejí. Kromě kupní ceny samotné nemovitosti je nezbytné vzít v úvahu i další náklady spojené s nákupem, provozem, správou a nákladu spojeným s cestováním. Uvedu vám to na příkladu z Mauricia, kde je potřeba ještě přičíst ke kupní ceně 5% daň a kolem 1 až 1,5% notář. A v některých případech si bere také odměnu i realitní makléř ve výši kolem 2%. Celkem zde zaplatíte navíc nad kupní cenu až 8,5%. Dále je nutné brát v úvahu náklady na provoz a správu nemovitosti, jako jsou měsíční platby za energie, vodu, úklid, údržbu a společné prostory. Například u nás jsme zvyklí platit jen několik stovek za společné prostory. V zahraničí se často setkávám s komplexními rezidenčními jednotkami, které nabízí široké spektrum služeb, jako je bazén, krásná zahrada, fitness centrum a bezpečnostní služby. Tyto příplatky mohou často výrazně navýšit celkové náklady na bydlení a je důležité je brát také v úvahu při plánování vašeho budoucího rozpočtu. Neméně důležité jsou pravidelné cestovní náklady, které budete muset hradit při návštěvě vašeho druhého domova. To zahrnuje ceny letenek, ubytování, dopravu a další výdaje spojené s cestováním do zahraničí. Celkově je důležité pečlivě zvážit a zahrnout všechny tyto náklady do vašeho finančního plánu. Informovat se, zda máte nárok na získání hypotéky. Prozkoumejte, zda splňujete podmínky pro získání hypotéky, pokud neplánujete financovat nákup hotově. Prověřte si své možnosti a zjistěte, zda máte nárok na získání hypotéky jak u nás, tak i v zemi, kde plánujete investovat. Každá banka a každá země má své odlišné požadavky na schválení hypotečního úvěru. A proto je dobré si dopředu udělat domácí úkol a prozkoumat nabídky různých finančních institucí. Uvědomte si, že zahraniční příjem bude zdaněn. Pokud plánujete pronajímat nemovitost v zahraničí, je důležité zjistit si, jakým způsobem budou tyto příjmy zdaněny. Zdanění příjmu z pronájmu v zahraničí může být složitý proces, který vyžaduje porozumění daňovým pravidlům jak u nás, tak i v zemi, kde se nachází nemovitost. Obvykle jsou příjmy z pronájmu zdaněny ve státě, kde je nemovitost fyzicky umístěna. To znamená, že i když jste občan jiné země,
může být nutné zdanit tyto příjmy v zemi, kde se nemovitost nachází. Měli byste si hlavně ověřit, zda má Česká republika uzavřenou smlouvu o zamezení dvojímu zdanění se zemí, ve které máte nemovitost. Tato smlouva může pomoci zabránit situaci, kdybyste museli platit daně z příjmu z pronájmu jak v České republice, tak i v cizí zemi. Proto je vhodné se seznámit s daňovými pravidly obou zemí. Konzultujte to s odborníkem na daně. Ten vám může pomoci se vyhnout nežádoucím daňovým důsledkům a ujistěte se, že budete plnit své daňové povinnosti správně. Dát si pozor na zahraniční majetkové daně. Sazby daně z nemovitostí se mohou v jednotlivých zemích výrazně lišit od daňových sazeb naší země. Ještě před nákupem je důležité zjistit, jaké jsou daňové povinnosti v dané zemi a jaké jsou sazby daně z nemovitosti. Pozor na to. Udělejte si závěť pokrývající místní i zahraniční dědické právo. Dědické zákony se liší nejen mezi jednotlivými zeměmi, ale mohou být také v rozporu mezi zeměmi. Pokud vlastníte majetek ve více než jedné zemi, může to vést k právním složitostem v souvislosti s dědictvím. Například vaše závěť, kterou jste vyhotovili v jedné zemi, nemusí být platná nebo plně respektovaná v jiné zemi. Některé zahraniční dědické zákony mohou mít přednost před vaší závětí nebo mohou zpochybnit určité části vaší závěti. Proto si vyhledejte odbornou právní radu, ideálně ještě před nákupem, abyste se ujistili, že vaše dědictví bude správně spravováno a vaše přání budou respektována bez ohledu na to, ve které zemi se váš majetek nachází. Jak se vám dnešní video líbilo? Věřím, že jste si z něj odnesli to, co jste potřebovali a hlavně, že jste si ujasnili, co vše je potřeba zvážit ještě před nákupem nemovitosti v zahraničí. Hlavně vám držím palce, ať najdete své místo, které vás chytne za srdce a splníte si sen o vlastním kousku ráje. Dejte prosím tomuto videu like a napište mi do komentářů, jak se vám dnešní video líbilo a jaká informace vás v něm překvapila. Budu vám od srdce vděčná za jakoukoliv vaši zpětnou vazbu. A pokud vás téma investování do nemovitostí zajímá, tak určitě doporučuji mrknout ještě na jedno z videí, které právě teď vidíte na své obrazovce. Mějte se zatraceně dobře a vidíme se u dalšího videa již brzy.